Teprve ve 13 letech je Jožka Forejtková v semifinále pardubické juniorky. Jožko, co takový úspěch znamená? No tak jsem za to strašně ráda, protože jsem tady byla jako jedna z nejmladších. A na všechny zápasy jsem uvolněná. Vůbec nejsem nervózní, protože nemám co ztratit a to mi hodně pomáhá. O čem bylo to dnešní čtvrtfinále? No tak první set, ten jsem hrála míň aktivnější, dělala jsem víc chyb. Potom jsem začala víc tlačit a pomohlo to. Třetí set byla obrovská přetahovaná, zahrává tam roli třeba i nervozita? Ve třetím setu už jsem trošku byla teda nervózní, protože jsem měla potom 5-4, 4-15, neproměnila jsem dva matchboly, tak jsem začala být taková, co se děje. Ale potom jsem ráda, že jsem to dohrála. Brácha vyhrál pardubickou juniorku před 3 lety, je to pro tebe taková extra motivace? Jo, jako je. Bavili jste se o tom doma nějak? No, on vlastně říkal, ať na každý zápas chodím uvolněná, ať makám hlavně. A jako ať dojdu co nejdál, takže... Dobře, Jožko, díky.